Milí divadelní přátelé. Přátelé kvalitní zábavy, skvělé společnosti, amatérské scény a Jiráskova Hronova zvláště, krásný dobrý den. Krásný dobrý den. Tak my vás zdravíme z 91. ročníku Jiráskova Hronova, pro vás za těmi placetými monitory. Vás všechny na náměstí, pokud nás posloucháte, tak zdravíme též a jsme rádi, že jste tady s námi. A dneska je výjimečný den, protože středa. A to není tradice, kterou bychom vytvořili v posledních letech, ale Bratru už od roku 80 funguje. Středa je šampaňská a proto jsme si dovolili i dnešní stream obohatit tímto krásným zvykem a nachystali jsme šampaňské, abychom si připili, protože 91. ročník překročil svoji polovinu a zdárně se blíží ke konci. Tak, Ondro, jsi šikovnej. To je takové napínavé. Je šikovnej. Máme pro vás i deska zpravodajství, a to jednak se zástupcem hlavního programu, s Pavlem Skálou, zároveň s jedním z těch, kteří právě tenhle zvyk šampaňské snídaně středeční založili, s Ivanem Modochodským. Pak nás čeká zástupce semináře Máte se každopádně na co těšit. Stále platí, že pokud byste chtěli našim hostům psát nějaké otázky, tak chat na dneska YouTube Jiráskova Hronova je vám k dispozici. Ano, já už tě zachráním, ať nemusíš mluvit takhle v kuse dlouho. My jsme čekali, až se nám povolí náš festivalový YouTube, ten už máme, takže už nás můžete sledovat přímo přes stránky festivalu Jiráskův Hronov. Myslím, že je tam odkaz i na novém informačním webu jiráskovhronov.info. Tak, my máme už prvního hosta, kterého bychom chtěli vyspovídat. Pavlíku, jak se máš letošní Hronov? Slyšeli jsme, že toho máš trošku dost. Mám toho dost, ale mám toho dost krásně, takže já se ho užívám stejně jako každý předešlý Hronov, protože Hronov je prostě Hronov. Ty jsi člen souboru Školka, ještě to funguje? Nebo já vím, že budete teď trošku se stěhovat, že tam budou malé technické změny. No, tak my máme jako svůj divadelní klub Školka, což je prostor, kde dáváme možnost nejen mladým divadelníkům, ale i profesionálním hercům, koncerty tam pořádáme a takhle, takže ano, jsem členem divadelního klubu Školka, učím na základní umělecké škole Floriana Leopolda Gassmana a s Honzou Mrázkem teďka jsme založili soubor Šediny z dědiny. Krásné. Ty si letos přivez na Hronov 11, nebo takhle, vyhrajete na Hronově letos 11krát? Ne, 13krát. 13krát, aby toho nebylo málo. Pánové, jenom aby, když už jsme vám nalito, tak aby jsme tu šampaňskou snídaní mohli učinit oficiální, na zdraví. My víme, že je 13 a nějaké drobné k tomu, ale to je prostě zvyk. Tak, jak se potýkáte s takovouhle náloží? No, tak jako my máme za sebou teprve první inscenaci Cvičíme v rytme, a potýkáme se zatím s tím, že nás bolí svaly, ale věřím tomu, že to zvládneme i dneska, tady v divadle. No bolí svaly, počkej, tam je důležitý říct, že vy když hrajete normálně tohleto představení, které odehrajete jednou za den, tak druhý den všichni chodíte a jste rozlámaní a bolí vás svaly. Tady hrajete teď představení, jste hráli tři za sebou denně. Šest? Dohromady, no, šest, denně. Dohromady šest. Dohromady šest, třikrát dva, tedy dva dny po třech incidacích. Takže počítat umíme, přátelé, je to skvělé. Ano, a zatím dneska to bolí, jsme rozlámaní, ale na jevišti to určitě znát nebude. No, každopádně to už máme za sebou. Vy, co jste viděli, tak víte. A můžeme pozvat ale na další špíl, protože za 3 hodiny. Za dvě hodiny začínáte s Pastorkyňou, tak udělejme pozvánku. No, přijďte se podívat, já teda myslím, že je vyprodaná, takže jako těžko zvát někoho dalšího, ale věřím tomu, že to bude vkusný zážitek. Vy jste nedávno dostali cenu Pavla Dostála, jakoby soubor. Jak vás to motivovalo ve vaší další práci? Já chápu, že to není jednoduchá otázka. Dobře, ale jinak. Bylo to pro vás ocenění, anebo taková formalita? Dobře, tak jinak. Nebo takhle, jako ze začátku určitě jako vnímám to jako
jako velký ocenění pro náš soubor, to v skutku ano. Nicméně musím říct, že se snažíme být pořád stejně pracovití a makat na tom, že nehledě na ceny nebo na nějaký přelídky, chceme dělat dobrý divadlo a to je jako náš cíl, protože nás to baví. Takže to je hlavním smyslem toho, proč to děláme. Ceny jsou bonus. Krásnej. Je hezké, že jste neusnuli na Vavřínech. Takhle to mělo skončit. Váš soubor se vymezuje tím, že vy vlastně se bavíte o tom, co budete dělat. Ty dáváš prostor svým žákům a svěřencům v tom, aby si mohli vybrat, jaké téma je zajímá a potom jim vlastně pomůžeš tohle téma naplnit. Jakým trendem vlastně ty děcka přicházejí? Co je zajímá dnešní mládež k tomu, aby dělali svoji práci jako to divadlo? Já bych to asi rozdělil, protože v rámci své pedagogické činnosti, tudíž na Zušce, tam opravdu jim dávám vybrat, tam se bavíme o tématech, které je zajímají. Jsou témata, které se pořád opakují, ať už jsou sociální sítě, šikana, drogy, závislosti a tak dále. A potom v rámci souboru třeba právě Šediny z dědiny, tam už jako s Honzou Mrázkem máme jasnou dramaturgii, co chceme dělat. A tam už teda se snažíme o divadlo jakoby v tom větším podání, nebo v klasičtějším podání, že už to není jakoby ta Zuškovina, nebo ta zuškařská práce. A Šediny z dědiny jsou teda úplně nový projekt? Příští otázka je tvoje, slibuju. Šediny z dědiny jsou nový projekt, který vzniknul minulý Hronov, kdy jsem za Honzou přišel a říkám, Honzo, máme 2 roky za sebou, co jsme dělali seminář, myslíš si, že by se mnou šel do toho, aby jsme udělali její pastorkyňu? A Honza řekl, jo. No a potom jsme začali tvořit. To hezky řekl. No, řekl to krásně a myslím si, že vzniklo vesměs dobrý dílo. Jsem s tím spokojený. Zmínili jsme, že žáci souboru mají právo si vybírat téma, nějak se posouvat a tebe vlastně motivovat k tomu, co se má vybrat. Ale vy si nevolíte pouze jevištní stvárnění v tom slova smyslu, že jsem na jevišti v divadle, ale viděl jsem velmi silné představení, které se hrálo v alternativních, řekněme, průmyslových prostorách. Nakolik tohle je tvoje práce a třeba volba těch děcek? Já si myslím, že to je vždycky o diskuzi s těma dětskama. Samozřejmě, jakoby, když jdeme do finále, tak tam už mám nějaké slovo, tam už jakoby, si stojím za svým, chci, aby jsme to posunuli tam, kam potřebujeme, je tam potřeba to oko zvenčí, tak to je jakoby, asi u normálního divadla. Ale snažím se vždycky vycházet z těch děcek a vlastně se mi daří asi poslední pár let vždycky se to nějak umístí, vždycky to tam nějak jakoby je, že to jde své volí, prostě to jde krok za krokem a ono to nějak tak jako plyne hezky. Což ale musí být i pro ně samozřejmě jako komplikovaný v tom, že nemají ten background toho jeviště a zázemí. Konec konců na Jiráskově Hronově jste to hráli na Mlejně, pokud se nepletu. Ano, ano. Bylo to představení, kde se pracovalo vlastně s tou scenografií, i takže se psalo po stěnách, pak se to muselo přetřít, čili že to není jenom odehrát špíl, ale vlastně si uklidit a nachystat další představení. Máš pocit, že je to třeba formuje k tomu, že divadlo nevnímají pouze jako já jsem herec na jevišti, ale že pochopili, že to je takový komplex, taková kompletní záležitost, kde všechno je zásadní. Já si myslím, že jo, já si myslím, že je to formuje právě v tomhle, jakože pro mě divadlo není jenom o tom, že je kukátko, ale pro mě je to o tom jako předat nějakou myšlenku, nějakou zprávu, proto vlastně si myslím, že i moje představení mají nějaký rukopis, kde se snažíme vždycky sdělit nějaký téma, který je pro ně aktuální, hledáme pro to jakoby vhodný prostor a všechno to s tím souvisí, že to není prostě jenom o tom, že jdem na ty prkna, ale že to je komplexní záležitost od textu po stvárnění. Co se nabízí předposlední otázka, než dám prostor Ondrovi pro jeho zákeřnou poslední otázku, protože čas nás opět tlačí. Nemá. Má. Co chystáte pro příští Jiráskův Hronov? Já nevím. Jakoby tyhle ty věci já s dětskama řeším v září a
a potom se nějakým způsobem bavíme půl roku o tématu, pak něco začíná, nebo čtvrt roku, čtyři měsíce, pět měsíců a pak teprve začínáme to jakoby stavět. Takže v tenhle ten moment rozhodně nemám v plánu nic, co bych jako chtěl dělat já a věřím tomu, že v září bude plné inspirace a že to bude báječný. Všichni se budou moc těšit. Pavlíku, ty seš na Hronově po kolikáté letos? Po 18. My jsme spolu byli poprvé, nebo první rok jsme spolu přijeli stejně. Tehdy jsme byli poměrně velké ucha a o divadle jsme moc nevěděli. Byli jsme tady vlastně na abecedě divadla, učili jsme se to všechno. Myslíš si, že právě to, že ty jsi vůbec navštívil poprvé Hronov a potkal si tuhletu part, tohle z toho prostředí, že to je právě ta věc, proč ty jsi se vlastně začal věnovat tomu divadlu až takovým způsobem? Určitě ano, protože já jsem měl výborný pedagogy, teda, to je nutno říct a vždycky jim vzdávám hold, protože to je důležitý, který mě dovedli k tomu, že jsem mohl začít jezdit na přehlídky. Nejdřív to byl teda Modrej kocour a potom jsem měl na Jiráskou v Hronov a ten Jiráskou v Hronov pro mě znamenal opravdu jakýsi zlom, nejenom tomu, že jsem tady potkal manželku, s kterou jsem 13 let, máme 3 děti, je to báječný. Teďka už všechny všetečné dotazy od žen jsou zbytečné, ale... Ano, Pavlík je prostě zadal se nárok. Ale poznal jsem tady spoustu přátel, který si myslím, že jsou upřímní, skvělí, báječní, rád se sem vracím, co je lepšího, než prostě být o 4. ráno před Tritonem a zpívat, anebo jet non-stop poslední večer, anebo se bavit o představeních celý týden. Je to vlastně na tom Hronově talentská atmosféra tohoto divadelního festivalení a takových věcí, je to právě ta věc, kvůli který jsi se rozhodl, že se teda budeš věnovat jakoby tomu dramaťáku? Nebo už jsi myslel dopředu, nebo už jsi jel na ten první Hronov s tím, že jednou budeš prostě se tomuhle věnovat? Hele, tady na prvním Hronově, to je možná jako krásná otázka, protože tady na prvním Hronově, tamhle to diváci nevidí, ale tamhle je hřiště a tam byl kdysi stan o 105. Stan the art. A tam s kolegou lektorem, s Jose Jelínkem, jsme se tehdy, a s Kafem teda, jsme se dohodli na tom, že vytvoříme divadelní představení. Já jsem tehdy šel spolu, že uděláme. My jsme se vůbec neznali, všichni jsme byli z Liberce, neznali jsme se, tady jsme se poznali, potom jsme jeli zpátky do Liberce, já jsem šel za svojí paní učitelkou, pedagoškou Azalkou Horáčkou a sdělil jsem jí, možná trošku drze, jestli by bylo možné, aby jsme si udělali svoje představení v rámci toho souboru, kam jsem chodil a vlastně tam potom to už jako jelo. A myslím si, že to je nějaký první impuls, který jsem měl, který může být možná i inspirací pro návštěvníky letošního Hronova. Což je super. Ty jsi zmínil hashtag prostě Hronov. Zároveň můžeme říct, že novým hashtagem může být slogan Hronov je láska. Ano. A kluci, já vás nechci jako samozřejmě usurpovat v čase. Ne, my se milujeme leta už. Já vím. Ale musíme jít dál. Ano. Mám tady takovou otázku z divadelního názvu sloví. Vždycky, kdo ji neuhodne, tak ten další host podědí tu otázku. Zatím teda nemáme úplně dobrou úspěšnost, jsme zjistili. Podle mě jsou to názvy jednoduché, ale tak nechme to. Prosím tě, řekl jsem si, že tě nebudu zatěžovat moc. Co je to vahadlo? Vahadlo to je na louce, ne na marionetě, ne? Ale co? No takový to jako že váháš. Ne, ty váháš teďko. Takže, no. No tak to je to nahoře, ne? Ne, já nevím, já jako nejsem úplně loutkář. Pane pedagogu, prosím. Ty jsi zlej. Vyjadřujte se normálně. Popište nám, co je to vahadlo, prosím. Je to něco na louce, marionetě. Okay, a zpřesnění nám řekne další host. Ano. Pavle, moc děkujeme, že jsi byl hostem Festivalových minut. Já vám moc děkuju, bylo to báječný a vy se mějte, koukejte na další minuty. Děkujeme a ty si užij zbytek Hronova, seminář i všechny představení, které vás ještě čekají. My si je užijeme báječně, já to ještě dopiju, jo? Ano, prosím, rozhodně. Krásný. Tak a se slovy pěkně si hrajte, odchází třičit zkoušku generální. Tak. Díky moc. Pavel Skála. A před námi je další host, Ivan Vodochodský. Čeká a dobrý den. Se. Tak. No ale vypadá to tak. Ahoj, Ivane. Ahoj. Tak, tady ti předám mikrofon, pojď se u nás posadit. No já ti hnedka naleju, totiž víš. Tak, a když už jsem to uváděl, dnešní stream, tak jsem říkal, že tenhle zvyk u jeho zrodu Ivan stál.
A tím pádem, kdy jindy ho přivítat na Jiráskově Hronovu, než právě ve středu. Jak to vzniklo? Hezké dopoledne Jiráskovu Hronovu a všem zatím ještě žijícím pamětníkům toho památného dne před 41 lety, kdy jsem absolvoval svůj první Jiráskův Hronov v roce 1980. Tehdy to byl Hronov 50. a já jsem byl na klubu mladých divadelníků, který tehdy sídlil, nebo spali jsme v Dřevíči ve škole a tam jsem poznal své první divadelní krůčky poloprofesionální, kde nás učil Richard Mihula, Soňa Pavelková, František Laurin, profesor Císař, nás měli na starosti. A tam jsem poznal tehdy ve svých čerstvých 18 letech, necelých dokonce, jsem poznal ten divadelní svět a tu divadelní partu a poznal jsem tam několik kamarádů, kteří se stali mýma kamarádama na celý život. A pamatuju si, dneska už tak není, ale pamatuju si, když jsme tehdy z Hronova odjížděli, tehdy se chodilo pařit na Prajsku, ta už není taky, už ne. Prajsko znovu je, je v plné palbě. No tak tehdy na Prajsku byly tři, v zadním sále byly tři obrovský kulečníkový stoly, které byly překrytý deskama, u nich se pařilo, ale opravdu to byly nádherný časy a zpívaly se písničky, tehdy byla hronovská hymna Nemiluju, nejde mi to, neumím to, nemiluju. Nejde mi to, ne a ne. A to zpíval opravdu celý Hronov, tu písničku. A když jsme se loučili poslední a jeli jsme vlakama, tehdy auto neměl nikdo, že jo, tak se jelo vlakama, autobusem a domů, tak vždycky ta parta z toho Prajsku se s těma, kdo odjížděl, vydala na nádraží, což byl kus cesty, jo. A tam do těch oken tomu vlaku zpívali tuhle písničku a já si pamatuju, že jsem přijel domů a probrečel jsem celý den sentimentálně z toho silného zážitku. Ale zpátky k té šampaňské snídaní. A v rámci toho týdne vznikla myšlenka, pojďme si posnídat jako carští důstojníci. A stovka, která byla tady takovým tím středobodem tady vlastně těch pařeb, kde byl Jindra, výborný číšník nebo majitel tehdy vlastně, nebo za bolševika to majitel nebyl, vedoucí, byl to odpovědný vedoucí. A my jsme přišli s Petrem Takáčem a řekli jsme takové to okřídené, máte šampaňské? A on říkal, a všude tady neměli nikdo nic, a on říkal, samozřejmě, že mám šampaňské. A já říkám, máte kaviár? A on říkal, samozřejmě, že mám kaviár. A my jsme tam rozpoutali tehdy neuvěřitelnou bitvu v šampaňských, ráno v 10 to začalo. No a chytlo se to a prostě od té doby již 41 let se každou středu ti, co žijí, a žijou zatím skoro všichni, myslím až na Frantu Zborníka, který tam z začátku s námi býval, tak se tam sice v omezenějším a omezenějším počtu, ale scházíme. Já se tě zeptám, Ivane, jelikož jsi pamětník teda toho, téhle doby, pojďme si připít ještě teda jenom, aby jsme to nezakecali celý, že? Takže máme si takové růžové šem. Je, to je sladký. To je sladký. My jsme chtěli, aby si měl sladký tehdy, život. Mimochodem, tehda bohemka nebyla vůbec, jo, tehda. Ta se začala dělat až po revoluci. Tehdy se pilo skutečně savěckoje igristoje. To bylo vlastně jediný šampaňský, který se dalo u nás sehnat. Až pak po letech začal vyrábět, myslím, Hubert a takovýhle věci, ale savěckoje igristoje tehdy bylo velmi pitelné perlivé víno AK šampaňské, dělané tou metodou. Takže o bohem se sám ani nezdálo. Mimochodem, když vidím ty schody tady, tak mám tady dokonce fotky na naší skupince hronovské. Na těch schodech jsme stáli svůj první velký nástup jako absolventi klubu mladých divadelníků. Všichni jsme měli čepice na hlavě papírových a každý, kdo šel z divadla z toho posledního představení, tak jsme tady v tom špalíru, tady byl špalír a každému jsme provolávali slávu, takže když šel přesně profesor Císař, tak všichni, ať žije profesor Císař, ať žije. A prostě připíjeli se na jejich zdraví. Nádherný to byly časy, nádherný. Že i v tom, promiň, že i v tom bolševikovi, to byla taková světlá, opravdu světlá chvilka, plná svobody a svobody a lidského porozumění. Bylo to super. Je pravda, že ten Hronov je opravdu o setkávání a o navazování přátelství, která opravdu vydrží na celý život. Já z vlastní zkušenosti taky před 18 lety jsem sem přijel a do dneška se s těma lidma vídám a máme se rádi moc. Mě by zajímalo, ty jako pamětník můžeš, umíš jakoby srovnat ten rozdíl mezi těma Hronovama letos, nebo v té moderní době a v té době, kdy byste sem jezdili?
Protože, jak sám říkáš, vy jste tady provolávali slávu, vymýšleli jste zábavy a srandy, to se tady děje vlastně do dneška, takže, ta atmosféra toho Hronova vlastně pokračuje už od těch vašich let. Já to nedokážu posoudit, protože samozřejmě už nejsem ani účastníkem Klubu mladých divadelníků, ani nejsem někým, kdo by se tady na tom spolupodílel na pořadatelství, ani tady nehraju, ale mám už jenom takový ten ostrůveček toho starého Hronova v té stovce a v tom, že si projdu to náměstí a podívám se na Jiráskův rodný dům, že jo, a podívám se sentimentálně do Dřevíce a do hospody na Špici a koupaliště, kde se to vlastně tehdy všechno odehrávalo. Ale já si myslím, že to je přirozený, že generačně, každá ta generace si najde svoje zábavy, záliby. Dneska se třeba víc scházejí lidi v parku, co za nás vůbec nebylo park Jiráskův, to neexistovalo. Nebo existovalo a nic tam nebylo, že jo. Takže ten středobod byl vlastně tady a na tom koupališti třeba tehdy, že jo. Ale nevím, jak to mají dneska mladí, jestli chodí tak pařit do rána, jako jsme chodili my. Rozhodně ano. Chodí, jo. Tak to jsem rád, to mi spadl kámen ze srdce, protože ono to dneska vypadá, jako že už se na to zapomnělo, na takový to rozebírání toho světa a toho kunstu, že jo, toho divadla pravýho a k tomu ty lásky, že jo, a k tomu všechny tak ty věci a ty návraty. Takže jestli to furt je ta atmosféra a je to tady cítit, tak zaplať pánbůh za to. Ivane, já ti doporučím, zkus tedy zůstat jednou v Hronově trošku déle, než jenom přes šampaňskou snídaní, protože budeš velice překvapený, jak to vypadá třeba před Tritonem, kde se rozebírá všechno to divadlo a navazují se čtvrté ráno. Kolem čtvrté ráno. Jako i my starší tam jsou, jako? Tam I my starší, ano. Prosím tě, Pepo, ty jsi vlastně teda objevil tady divadlo a objevil si tady lásku k divadlu a k tomuhle tomu a věnuješ se showbiznisu nebo divadlu i filmu a seriálům a vůbec televizní produkci dále. Je třeba ten impuls, proč se věnovat tohle z tomu kumštu do života, vzniknul třeba tady na tom Hronově, nebo? No tady zcela určitě vznikl, nechci říct moje náklonost k divadlu, to jsem měl od malička, a od malička jsem chtěl hrát Vinnetou nebo Old Shatterhanda. A kterýho jsi hrál? Oba, na střídačku. Já jsem vyrůstal na Vysokým Klumci, to je taková vesnice, to má asi 250 obyvatel. A tam jsme s bráchou byli takový místní jako plemeňáci, tedy v těch letech, takže jsem hrál, a já jsem byl o 50 kilo mladší, jo, takže jako jsem byl celkem, mám tady fotky mimochodem z těch schodů, jak tady stojíme, že tam jsem šlank, takhle vyrýsovaný, takže... Já ti slibuju, že si tu fotku vezmu, já si jdem potom na svůj Instagram Jiráskova Hronova, protože bych jí rád použil. To je parádní. Takže jsem chtěl hrát oba a měl jsem kliku na kantory za toho bolševika, že v tom roce 78, kdy jsem končil devítiletku, tak s mýma učitelema ze základní školy v Počepicích jsme začali hrát amatérské divadlo. Byl nějaký Pepa Muzika, Honza Jelcet a zkamarádili jsme se a ty kluci fakt byli moji kamarádi potom a oni mě učili objevovat poezii, učili mě objevovat antickou literaturu. Bylo to něco úžasného a říkám za toho bolševika, to bylo takový průlomový. A vlastně díky ním jsem poprvé jel na Jiráskův v Hronov, protože mě sem vyslali do toho Klubu mladých divadelníků a tady se to otevřelo ten velký svět toho divadla. Takže zcela nepochybně měl Jiráskův v Hronov vliv na to, co jsem potom dělal. I když já jsem se pak neživil divadlem, já jsem byl kuchař, když jsem tady byl, studoval jsem na kuchaře, pak jsem dělal hotelovku, ale vždycky jsem snil o tom, že to divadlo zkusím. Dělal jsem přijímačky na Damu, tam mě nevzali, nebo vzali, pak zase nevzali, pak zase vzali, jako různý. A po vojně, teprve po vojně, když jsem se během vojny druhého roku skamarádil s kamarádama z JAMU, mimochodem půlka z nich vlastně byla cenou tady, no tady na Hronově, Tomáš Petrš, Roman Štolpa, Bára Horníková, ty se mnou byli na Jiráskově Hronově a oni dělali JAMU v Brně, v roce 85 končili a odcházel, nebo 6, a odcházel celý ročník do Hradce Králové, tehdy do divadla Presnatého Februára, odcházeli do angažmá a já jsem za něma jel v létě na festival do Bratislavy a tak jsme tam jako pili a oni na konci festivalu říkají, hele, tak víš co, tak napiš do divadla dopis a pod s náma jako elef do divadla, že jo. Tak jsem napsal poníženou supliku a zavolali mi z divadla, jestli to myslím vážně, já jsem řekl, že jo. No a takhle mě vzali, jako vlastně, jako že jsem šel dělat eleva do Hradce Králové v roce 86, jsem odešel od Plotny k tomu divadlu. To jsem dělal do roku 89, kdy jsme odešli na volnou nohu s celou tou partou, do toho ale přišla revoluce, do toho
do toho moje tehdejší dívka, to nebyla dívka, prostě taková známá, čekala tamhle to, dítě, Terezu, myslím, no. Takže jsem na tu volnou nohu, protože po revoluci se divadlo přestalo hrát, půl roku to nefungovalo, tak jsem se pokorně vrátil do Hradce, nastoupil jsem jako kuchař zpátky, jsem nastoupil do prvního soukromého hotelu. Nicméně asi o dva roky později za mnou přišli s nabídkou, jestli bych si nechtěl vzít divadelní klub do pronájmu v Hradci a tu a tam něco nezahrát. Takže jsem zase začal hrát v tom divadle, tu a tam, do toho jsem měl ten klub, pak to zase skončilo, prodával jsem nábytek, dělal jsem ohňostroje, kapry a tak dále. A až v roce někdy 97 se na mě obrátil z televize, jestli nechci s kamarádama něco moderovat, já jsem myslel, to je sranda, tak jsem řekl, že proč ne. A byla to sranda nebyla a takhle to začalo postupně. No pozor, ale jenom tahle ta sranda, jenom bych ti chtěl říct, že já jsem už v té době jsem se viděl, jako, že jednou budu hercem a moderátorem a takovéhle věci. Nicméně by to z mého rodného města přišlo strašně daleko a bylo to jako takové složité, ale tou dobou běžela v televizi taková jistá věc, jmenovala se to Mňam Prima Vařečka. No jejda, Mňam. No. Tak jenom abys věděl, tak já jsem potom, co jsem koukal pravidelně na tvůj Mňam Prima Vařečku, potom nastoupil na učňák na kuchaře Čišníka, protože jsem prostě chtěl být kuchař no, vidíš, v televizi krásný, potom časem. To je krásný. Takhle se krásně ovlivňujete. A Jiráskův Vronov ovlivňuje naše životy a ty jsi zmínil dvě jména a já bych chtěl, pardon, že do toho vstupuji tímhle způsobem, aby nevyschlo, to chápu. Padlo jméno pana profesora Laurina, kterého aspoň tímhle prostřednictvím chceme odsud pozdravit, protože... Aby se uzdravil mu přeju. Jako, no. Ano. Moc vás zdravíme, pane profesore, a padlo jméno pana profesora Císaře, tak. Který už tu s námi poprvé není, ale právě dneska na stejném YouTube kanále, který právě teď sledujete, můžete vidět vlastně stream z takového komponovaného pořadu, který by měl připomenout jeho jméno a jeho působení. Bude to takový císařský večer. Císařské odpoledne. Tak, to jsem chtěl jenom říct. Ivane, ty jsi dostal poměrně daleko, co se týče showbiznesu, v tom směru, že vlastně ty už teďko jsi i producentem a uměleckým kreativním vedoucím na Primě. Rozhoduješ o seriálech, o takových věcech. Teďko jsi měl dlouhou dobu seriál Modrý kód na starosti, ve kterém se objevilo, jak jsme tady zjistili, spoustu hronovských herců, nebo spoustu hronovských ochotníků no, amatérů. No, ono to je takhle. Jo. Ty seriály, ty dlouhoběžné seriály, jak tomu říkáme dlouhoběžky, tak mají neuvěřitelnou spotřebu lidí, ale neuvěřitelnou. A tam se opravdu objevil kdekdo od tebe přes Pepu, přes tamhle mýho kamaráda, který je úplný paherec, ten není vůbec herec, to vůbec není herec, ale prostě jednou tam hrál, protože už nebyl kdo, jako jo, takže tam se, já myslím, že modrým kódem, jsme to počítali, modrým kódem nám prošlo nějakých 2700 epizodních roliček, jo, ano. To je strašné množství, jo. A my jsme napočítali asi 12 lidí, které známe s Ondrou, kteří prošli modrým kódem a kteří jsou právě teď na 91. ročníku Jiráskova Hronova. A moje otázka zní, je poznat to, že je člověk, který přijde zahrát epizodní roli, profesionálním hercem nebo amatérským? Hele, je to samé, já jakož mám ty dvě povolání společné, to je tu kuchařinu a to herectví, a vždycky se mě ptají, co to má společné, já říkám všechno, jo, opravdu všechno. Komu potřebuješ nějaký talent, který je úplně jedno, jestli jsi vyučený nebo nejseš, jo, nebo jestli máš školu. Musíš mít něco z hůry, musíš mít dávku štěstí k tomu, abys to mohl dělat samozřejmě a musíš chtít, musíš mít tu touhu prostě něco dělat a je úplně jedno v jakým oboru. Takže herec, jestli má školu nebo nemá, ne, buď je blbej nebo špatný, prostě o tom to celý je. To samé jako s kuchařem, buď je špatný kuchař nebo dobrý kuchař prostě. Špatný malíř, dobrý malíř. V ničem jiném to není. Takže dneska už se zaplepám, bo nikdo neptá na školy, nikoho škola nezajímá. Mě zajímá jenom to, když člověk přijde. Před tou kamerou ti stačí minutu, abys ho viděl a víš, jestli ty koule má nebo nemá, prostě, jo? O tom to celý je, no. Takže... Což je vlastně i dobrá zpráva pro účastníky Hradeckova Hronova a všech různých divadelních festivalů amatérských, protože ten sen, to být hercem, určitě má každý z nás v sobě. Furt scháníme dobré, talentované herce. Furt. Tak to byl takový nápor. A jelikož nám odbylo, tak já zase budu ten zlý, kdo bude sunout dopředu a dám Ondrovi prostor, aby položil otázku. Ano. Co je to kantna? Počkej, nebudem to
To zpřesnění už na to prdíme. Kantna... No, řekl, odpověděl správně. Co jo, je to Kantna? No Kantna to víme, protože Kantna, to nám často, když schvalují ty díly natočený, ty offliney, tak píšu poznámky. V levé Kantně je vidět kus zvukaře, v pravé Kantně se nám objevilo tágo, v horní Kantně stín. Takže Kantna je buď ohraničení kamery, obrazu, bývají to občas ty klapky taky braný, které jsou okolo kamery, tak to berme jako Kantnu, že? Jak nějaké ohraničení tohohle prostoru, který něco snímá. Ale vy jste se ptali na váhadlo, že jo? Tady. No ptali, no. A právě já jsem myslel, že to ještě jako zpřesníme, protože ta odpověď nebyla úplně přesná. Dobrá. Ale... A váhadlo. No váhadlo je... On je jak hvězda tady celebrita, mává všem dětem okolo. Máme tady kolegy, kamarády. Ano. Váhadlo je na loutce, ano. Takový to nahoře, jak na tom jsou přivázány ty provázky a ve prostředí je ta tyčka. Tak to je to váhadlo. Přesně to je správná odpověď. Že? Ivane, na tebe si člověk jako nepřijde. Ale přišel bys, nebo spousta věcí. My ti moc krát děkujeme za návštěvu. Chlapci, já děkuju vám a přeju samozřejmě nejenom divákům, ale hlavně celému Jiráskovou Hronovu přeju dalších minimálně 50 let, 60, 90, 70. 90. Já říkám, já to beru vzhledem k svým věku, že zase ještě můžu dožít, ale přeju třeba 100 dalších. Mějte se hezky, děkuju. Děkujeme. My děkujeme. Užij si šampaňskou snídaní. Čau. Snídejte dál hezky do odpoledních, tak. Večerních a ranních hodin. A naším dalším hostem, protože jsme rádi, že můžeme v našem streamu přivítat i vlastně jako zázemí tohohle festivalu, tak dalším hostem je Dita Poláková, což je taková šedá eminence tohoto festivalu. Šedá není vůbec samozřejmě. Ditunka se stará produkčně o všechno, teda po paní ředitelce samozřejmě to, abychom v tom měli jasno, ta posloupnost je samozřejmá. Zároveň ji všichni znáte, vy, co jste byli někdy v posledních letech na Jiráskově Hronovu, taky znáte z informačního centra, kde pracuje, kde řeší ty zapeklité, záludné, neřešitelné problémy a všechny je vyřeší. Ditu, jsem rád, že jsi tady. Ahoj. Ondrovi děkuji za dolití, ty jsi tak pozorný. Já si s prominutím taky cvaknu. Ano, pojďme si dát. Pojďme si ťuknout na šampaňskou snídani. Tak, Dito, jak se máš tenhle Hronov? Máš toho tolik jako každý Hronov, nebo už je to letos trošku lepší? No, je to jako každý Hronov. Samozřejmě už to máme takový jako hodně vychytaný, jakož to dělám 17. rok v podstatě. Takže spousta věcí jde už sama se samospádem. A... Jelikož už je dneska středa, láme se to, tak už je to takový veselější. Tak, pojď nám říct, letošní 91. ročník už zaznamenal něco výjimečného, co jste museli na informačním centru řešit a bylo to neřešitelné? Řešitelné je všechno, takže jako já si myslím, že my, celý náš tým, dokáže vyřešit i to nevyřešitelné. Není žádný problém s ničím. Jsou to lidi na správném místě totiž a to je to důležité. Tak, dobře. Čili obvyklé problémy řešit nebudeme. Jak 91. ročník přináší pro tebe v té produkční práci, v tom, jak je potřeba ho zajistit, něco nového? Jsme v době, doufejme, už po pandemii, nicméně stále s jakýmisi omezeními, které je nutné dodržovat. Tak co jste řešili aktuálně, co 91. ročník vlastně zažíval jako novinku? Tak jako novinka je to, že vlastně máme menší místa pro návštěvníky v hracích prostorách, kapacita, což je právě problém, protože spousta těch lidí, kteří přijedou, jak byli zvyklí jako loni, předloni, tak už třeba nemají ty stupenky. Nemůžou jít na představení, které mají rádi, nebo chtějí na něj určitě jít. Takže většině tam zkoumáme, jak je tak dostat, aby jsme nepřekročili kapacitu, samozřejmě všechny ty nařízení, aby jsme se nedostali do problému, ale myslím, že jako většinou se to dá vyřešit i tak jako... Čímž vám chceme vzkázat, pokud se chystáte na nějaké představení, přijďte o trošku dřív, než jenom jako přesně na začátek, protože je nutné nasadit respirátor, je nutné zkontrolovat bezinfekčnost a všechny další věci, tak, aby i 91. ročník toho nejdéle trvajícího festivalu na světě mohl fungovat, protože Jiráskův Hronov nezastavil ani nacista, ani bolševik, ani covid.
Dito, ty jsi říkala, že všechny problémy jsou řešitelné. Přesto máš nějakou vzpomínku, za těch 17 let se muselo určitě něco udat, takové, kdy to bylo skoro neřešitelné, vy jste to vyřešili, ale byla to taková ta kuriozitka, taková ta třešnička, kterou bys nám tady teďko píchla. Co ti přišlo vtipné? Nevím, jestli to jako můžu říct takhle veřejně, můžeš. Ale tak třeba... Věř mi, že můžeš. My jsme ve 4 ráno zjistili, že máme naopak vlajku. A aby jsme neměli svědky, tak jsme samozřejmě tady udělali jako rychlovku, jako rychlá výměna, vůbec nikdo si toho nevšiml. Jenom dva návštěvníci, co seděli jako na schodech, tak to bylo takový vtipný, že koukali, co se děje, jako fik. Kradou vlajku. My jsme říkali, nic jste neviděli. Takže jako, myslím, že to bylo jako docela vtipný, no. A pak takový ty historky, které jsou vlastně nepublikovatelné. Takže to si nechám pro sebe. Dobrá. Což se ale, přátelé, vlastně týká především nové vlajky s novým logem a s novými piktogramy. A my bychom možná s Ondrou mohli i na Instagramu nebo sociálních sítích vyhlásit soutěž, jestli někdo z vás je schopný dekodovat, co těch 9 piktogramů znamená a podle čeho třeba případně poznáte, jestli na dalším ročníku bude vlajka vyset správně. Možná bychom mohli udělat i návod na to, jak správně tuto, přesně tuhletu vlajku, která je tak zapeklitá svými piktogramy, správně věšet. Dito, ty jsi minulý rok měla největší zážitek, já jsem u toho skoro celou dobu byl, protože se řeklo, že Dita poletí balónem, jako co by zástupce. A včera jsme vylosovali opět výherce, který poletí, doufejme, když počasí umožní. Ale to poletí. Nejsem já, jo? Ne, to nejseš ty už letos ne, ale já bych se tě chtěl zeptat, pověz nám o tom letu balónem. Protože je spousta lidí, kteří ti to záviděli tady, jo? Třeba já. I já teda. A ty jsi se bál, já jsem to s tebou trávil, ty jsi se bál tak 2-3 dny dopředu, úplně to bylo neuvěřitelné. A já jsem to fotil, mám i video. Byly tady dokonce i rozlučkové billboardy a transparenty, kdy to vrať se nám a tak. Tak jaký to bylo? Jaký byl let balónem pro člověka, který se bojí výšek a letání? Což bude zároveň pro mě pozvánka pro Tomáše Čeverného, neboj se. Ty teď teďka řekne, jak to bude probíhat. Tak, jako zážitek to byl neskutečný, já jsem zase posunula svoje osobní hranice a mám slíbeno, že vlastně příští rok už poletím tryskáčem, když už se to jako posouvá, ale musím poděkovat za podporu všech těch lidí, co byli okolo, moc si to nepamatuju. Pak akorát fotek, byla to show. Tak nervózní si byla. Ale můžu říct, když jsem vlezla do toho koše a chtěla jsem utíct, tak jsem viděla ty lidi okolo všechny a říkám, no tak teď už tu komedii tady dělat nemůžu, už to prostě letí a bylo to fakt skvělý. Ale už bych do toho zase nevlezla teda znovu. Čem to bylo skvělý? Jaký byl start? Kam jste doletěli? Jak dlouho jste letěli? Tak, ale prosím tě, nemoc jako ze šíře. Rychlovka. Pamatuju si baronka von Mečov sem, takže to je vlastně tam někde mezi za kopcem, někde za Kostelcem. A nahoře to bylo úplně neskutečný, to jsem vůbec jako nečekala, že něco takového může být. A v podstatě mě bylo jedno, kdyby to spadlo. Fakt jako, to je takový neskutečný klid, ne, že... Fakt? Jo, a paní, co tam byla se mnou, tak se hrozně bála právě toho jako doletu. Ano, to přistání. Už byla připravená, jak jako budeme dělat ty parakotoury, jak se budeme... A my jsme se tak jako drželi a tak krásně jsme sletěli úplně narovno, vylezli jsme z toho koše. Což znamená bez pro letošního výherce Tomáše Čeverného z našeho mediálního partnera divadelník.cz. Tome, nemáš se čeho bát a já se moc omlouvám a s Dytunkou bych si povídal rád až do rána klidně. Nicméně čas nás tíží. Vymyslíš další otázku? Ano. Dytu, co je divadelní kukátko? To je prostor divadelní. Správně. Wow. Já jsem čekala tady strašnou nějakou záludnost, teď jsem čekala, co tady vybalíte. No a já jsem na tebe nechtěl být zlý, tak jsem tě záludně nechal. Jo, Pepa mě slíbil, že budete hodní, takže děkuju. My jsme na tebe ale hodní celou dobu, protože ano, ty jsi úžasná. Ano. Staráš se o všechny seminaristy, o všechny lidi, kteří přijedou na Hronov. A Dita je ten člověk, který vám pomůže za jakékoliv situace se vším, a jak jste slyšeli, žádné problémy nejsou, všechno umíme vyřešit. Tak jo. Tak na 91. ročník, ať neodcházíš s nedopitou sklenkou, to by bylo hloupé. Tak, vem si to sebou klidně. Tak jo, tak kluci, moc díky. Zadvěř mi už je nachystaný, já jsem ho hledal. Když už to máš takhle, tak já tě ještě na cestu takhle přileju. Šampaňská snídaně a snídá se až do čtvrtka. Tak, my děkujeme za rozhovor. A naším dnešním posledním hostem je Miroslav Ondra, který se stal
lektorem letošního Jiráskova Hronova trošku neplánovaně. Nicméně se toho zhostil. Ano, to je jedno, to každopádně. Ahoj Mironi, rád tě tady vidím. Ahoj, ahoj, dobrý den všem. Ty jsi prosím tě takovým letošním superhrdinou. A, dobrý, dobrý. Protože zjistilo se, že se nemůže Štěpán Pácel dostavit kvůli nemoci, lektorovat. Ano. Zavoláme Mironi. Večer ve čtvrtek a už v pátek bylo jasno, kdo povede seminář. To znamená, na přípravu zbývalo pár... Možná desítka hodin. To řeknu přesně. Od toho, co jsem se tuto informaci dozvěděl, po opravdu první hodinu semináře, to bylo přesně 22,5 hodiny. Když počítám i spánek, cestu do Hronova, to všechno bylo v tom. Takže docela fajn. No. Na druhou stranu musíme říct, že ty jsi jako ošlehaným divadelníkem a jsi pedagog i... Takže vlastně připravit takhle program pro tebe sice asi bylo trošku stresovější a náročnější, ale nicméně brnkačka. Hohoho, brnkačka, tak. Ale jo, tak kdyby mě to nebavilo a nemyslel bych si, že to udělám dobře, tak bych to nedělal, tak bych to nevzal. Já jsem čekal, jestli si na mě taky vzpomenete, nebo mě necháte na suchu. Já se omlouvám za ovci, on někdy zapomene. To jsem si myslel. No, a tak jsem se vlastně na to docela těšil, bral jsem to jako zajímavou výzvu. Ale i tak, já hrozně rád vycházím z těch lidí, kteří tam přicházejí. Nechci dělat něco, co já si doma namyslím a pak je tam honím po učebně nebo po městě tady, ale pracuji s nima, snažím se vycházet z jejich nápadů, z toho, co oni by sami si chtěli odnést, co by si chtěli vyzkoušet. Takže to je vždycky takový dobrodružo. Ale já jsem ten Hronov letos prostě pojal jako takovou velkou improvizaci, takže to tak beru. Já náhodou vím, že Štěpán, když připravoval seminář, tak rozeslal, že se bude věnovat Josefa Topola. A teďka během 22 hodin bylo potřeba navázat, respektive možná úplně změnit ten koncept, aniž byste věděl, kolik tam je lidí, kdo to je, co to je, jak to bude. Bylo stresující to takhle přeformulovat a ještě druhá podotázka, promiň. Neděláš mu to jednoduchý. Bude Topol? Já ho miluju, takyž. Tak, stresující to nebylo, Topol nebude. Je to samozřejmě v tom mém konceptu improvizace, tak jak to mám rád a tak jak to i říkám svým frekventantům, nic není tabu a nic není dogma. Takže kdykoliv je potřeba něco změnit, musí se to změnit. Tady bylo potřeba to změnit. Já Josefa Topla taky zbožňuji jako autora, ale pouštět se do něčeho takového, co neznám dokonale, jenom si to jednou rychle přečíst, možná dvakrát a potom to používat do toho kurzu, dávat tomu nějaký význam s technikama, s etidama, no to bych si asi ani netroufnul a ani bych si to neužil. Takže spíš určitě Topol nebude. My jsme říkali, že jsi téměř superhrdina letošního Hronova, protože tenhle ten záskok lektorský není jediným záskokem, který se ti tady letos uštědřil. Je to tak. To má trošku starší historii, to nebylo ze dne na den, alespoň naštěstí. Já jsem byl na divadelním pikniku v Volině, což je národní přehlídka činoherního a hudebního divadla, člen lektorského sboru. Společně s ostatními kolegy jsme jako porota nominovali na Jiráskův Hronov inscenaci Její pastorkyně. To bylo v tom červenci ve Volini. Asi týden potom mi volá Honza Mrázek, jeden z režisérů této inscenace. Hele, vypadla nám akordeonistka, nechtěl by si to s náma zahrát 4x. Tak jsem říkal, dobře, ale hele, nebude to vypadat jako blbě, že jsem tam poslal inscenaci, ve které si chci zahrát. Potom se mi to rozleželo, říkal jsem si, ale co by, když už si člověk chce na tom Jiráskově Hronově zahrát na jevišti Jiráskova divadla, tak proto musí něco udělat. No, tak to vím delší dobu, to vím třeba měsíc. No a to nás čeká právě už za hodinu a kousek, takže pokud byste chtěli vidět, jak to vypadá, když někdo zaskakuje takhle, tak máte možnost, přijďte. No, to... Určitě. Každopádně teda ještě jsi měl tady jeden zážitek, že jo? Ano, jaký zážitek jsi měl ty? No,
Tak, já jsem měl právě s tebou zážitek, protože my jsme tě poprosili, aby si vlastně s námi vystupoval ještě na koncertě, takže ty tady letos si největším kulturním objevem. Ano, to bylo ještě menší čas na přípravu. Ano, ale přesto si to zvládnul. Jak řešíš takové situace, když musíš jakoby teďko změnit všechno, co bylo domluvené a potřebuješ vyřešit situaci? Hele, vrhnu se do toho asi, tam není čas ztrácet čas a lámat si z toho nějak, dělat si z toho těžkou hlavu, no. Říkám si, hele, vybrali si mě, tak mě musí brát a nést s jakýmkoliv rizikem, které jim přinesu. Teď na mě spadne tohle, to nebude nic. On je živě, to je vítr. Dobře, lepší. Tak jsem to tak vzal a buď to bude dobrý, nebo to bude blbý. A to ať asi taky posoudí sami diváci, kteří ten koncert viděli, ale myslím, že vy jste byli fantastičtí. Ne, my jsme byli fantastičtí, díky vám. Mironi, no teď. Co pro tebe znamená Hronov? Ty sem jezdíš taky už let letoucích. Hoši, to mi nemůžete dávat takovou otázku. Samozřejmě, já nechci, aby to znělo jako klišé, ale Hronov jednoznačně jistým způsobem nasměřoval moji kariéru. Na tuto otázku jsem se samozřejmě trochu připravoval, ale kromě toho, že jsem tady zažil hrozně zajímavé věci v seminářích, některé věci mě posunuly, úplně mi jako změnily třeba uvažování o divadle v těch 18-19 letech. Seznámil jsem se tady s mnoha kamarády samozřejmě. A díky tomu, že někteří mý kamarádi, kteří už byli mý kamarádi předtím, sem jezdili a třeba si tady našli i svého partnera, tak byli to konkrétně manželé šotkovští, protože my jsme s Jitkou Šotkovskou kamarádi z dětství a v podstatě se svým manželem to zásadní bylo tady na Hronově. No a zatímco já jsem studoval teorii divadla, Honza Šotkovský studoval dramaturgii a když v Olomouci zakládali to svoje divadlo Tramtárie, tak v podstatě to tak bylo, dovedu si představit, že Jitka řekla, ty, ale ten Miron je taky docela šikovnej, nechtěli byste mu dát nějakou roli. Že říkala, že je šikovnej, jo? No to říkala, jo, určitě. Jo. A Honza řekl, tak jo. No a shodou okolností jim tam vypadl zrovna jeden herec z toho obsazení do první inscenace a oni mě oslovili a tím, že já jsem v Olomouci studoval, tak jsem začal hrát vlastně profesionální divadlo s těmi absolventy JAMU. No a u divadla už jsem tak nějak zůstal. Což znamená, přijďte na Hronov, protože to je místo setkání. Nejenom s divadlem, nejenom s kvalitním divadlem v prostorách Čapkova nebo Jiráskova divadla nebo v parku, ale zároveň setkání s lidmi, kteří se stále vrací. A když se vrátíme k těm hashtagům dneska už několikrát provaleným, teda, tak krom toho, že to je prostě Hronov. Hronov je láska. Co je Hronov pro tebe jedním slovem? Hronov je pro mě mnoho vína, mnoho lidí, spoustu impulzů, několik neopětovaných lásek, několik poloopětovaných lásek a návraty. Já jsem si myslel, že už sem jezdit nebudu, děli se mi různé jiné povinnosti, ale ono si to nějak řekne, ten osud, ten vesmír prostě tady. To nějak udělá, no. Já jsem rád, že jsi mi odpověděl na tuto otázku jedním slovem, jak jsem tě žádal. Nicméně ti chci popřát do budoucích let, ať se všechno vyvíjí správně, ať sem jezdíš dále. A chtěl jsem říct, že ty seš taky v tom klubu těchto těch lidí, kteří tady potkali tu svoji lásku. No, to bylo ještě trošku ta jinak. Hronovská láska. Moje hronovská láska, současná hronovská láska. O jiné bych si netroufnul mluvit. Děkuju ti. I když. No, já jsem sem začal jezdit už mnohem dřív než ona. A potom jsem ale přestal. A ona sem začala jezdit tak nějak aktivněji. A řekl bych, že se propracovala už do těch struktur a ona jako jedna z vůdčích osobností českého nezávislého divadla, že to tak můžu říct, je samozřejmě v těch bafuňářských pozicích už. No a já jsem najednou, když jsem sem za ní chtěl jenom přijet, tak už se tvářila, no ale ona je to tady jako moje. A říkám, ale jak moje, já jsem tady byl dřív, no ale já jsem tady častěji. No, tak jsme se tak nějak o tom lehce dohadovali, potom jsem dostal povolení přijet na pár dní, no ale zase ten vesmír, jo, řekl si to jinak, chtěl mě tady na celou dobu a to už si nedovolila říct ne. No. Takže prostě Hronov je láska. Je. A Tereska odchází do Brna, takže všechno je v pořádku, brambory jsou na řádku. Máme závěrečnou otázku, Ondro. Já se přiznám, že já nemám teďko, jestli máš, vymyslíš, tak se nemáš. Já jsem přiznám, že jsem si připravil jenom dvě na dnešek a myslel jsem si, že to bude jednodušší, vůbec mi nedošlo, že tady budeme mít dneska tak inteligentní hosty, kteří tentokrát
odpověď budou znát. Ale tak nemusíme nutně. Řekni vtip. Vtip? No, jakýkoliv vtip. Dobře, tak já vám řeknu jeden vtip, který mi dneska říkala jedna naše seminaristka. Jde pán na trh, je tam stánek se zeleninou a on říká, prosím vás, ta mrkev je geneticky upravována? A ta prodavačka říká, jak se to jako myslel? A ta mrkev říká, jak se to jako myslel? Mironi, my bychom si s tebou hrozně moc chtěli povídat. Já s vámi. Máme spoustu témat, které by. Já mám zase nějaké povinnosti teďka. No tak nebudeme tě zdržovat. Děkuji. Děkuji moc krát. Hodina 5 do začátku představení. Děkujeme. S vámi se pro dnešek loučíme. No zlomte vás. S vámi se pro dnešek loučíme, ale zítra budeme zpět tady na náměstí i u vás na těch placatých monitorech v dalším dílu našich festivalových minut. Ano, jsme moc rádi, že nás sledujete a podle čísel nás opravdu sledujete. Budeme se na vás těšit i dále. A kdybyste se náhodou doma nudili a přišlo vám to jako, že to je nuda koukat na to přes ten monitor obrazovky, sedněte do auta, na vlak, na autobus a dojďte za náma. Jsme tady až do soboty a užíváme si tady moc pěkné časy. Jde to i lodí, balónem a letadlem? Jistě. Přijďte! Děkujeme, ahoj!